Dámy a pánové, vítejte u dalšího Metra Exodus. Nemůžu říct, že byl vyložen věřící, ale teď zrovna prosím všechny bohy, aby ochránili mou Anu. A aby jí údolí vylečilo z jejich nemocí. S Aljošou jsem vyrazil na průzkumnou misi. Nemáme ponětí, co nás tam čeká. Aljoša je ale přesvědčený, že zde budou na náš příjezd čekat zástupy lačních žen. Pokud to tak dopadne, pak mám pro tuto misi nejlepšího možného společníka. Jdeme na to, dámy a pánové. Jsme v nový oblasti. Jsem strašně zvědavý. 6400 kilometrů daleko. A já a Aljoša tady, tak jsme s motoráčkem na výpravě. Takový vzduch jsem v životě necítil, jo, on je tady strašně čerstvý vzduch. Kdybychom tady vydrželi jediný týden, tak se Anna uzdraví a plukovníky narostou nové nohy! Super. Oh shit. Sakra, k tomu říkám, kotrcavá jízda, koleje jsou ohnuté, celá trať, jako bych se chtěla sesunout, jenom doufám, že nás unese. Musím zavolat na Auroru a říct jim, ať jenu jinudy. Ozvi se, Aurora, to je přesunutá hlídka, slyšíte, přepínám. Jasně, a zřetelně přepínám. Pane plukovníku, tahle trať Auroru neudrží, jeďte po hlavní, přepínám. Rozumím, bude to třeba opravit, ať nás a to nás zdrží. Nicméně plán zůstává stejný, setkáme jsou přehrady, jak vypadá situace celkově, přepínám. No to grafika nevypadá moc výborně, děkuji, pardon, se omluvám, nemám takový výkonný hardware. Vole. Haha, to nás zlišně pokračujte, Aurora přepíná, končí. Nějaký kostelíček, ale ten kostelíček mi připomíná ten... Brdle. Fuck. Oh, to zavolalo. Hodně zavolalo. Bum. Bum. Jo. To byl nějakej... Z nějakého kmene, tyjo. Dítě lesa. Naši kluci chytili toho přítele, ale je mi jasné, že vy dva nejste banditi. Pomůžu ti, když neudáš žádnou polovinu, musím už běžet. Drž se mi o dohled a budeš v pohodě. Uvidím se později. Olga. Olga. Hezky pěkně, Olga. Olga nás zachránil. No živa. A baťůžek nemáme nikde, takže jsme ve zbraní, jo, chcete říct. Je fakt, my jsme úplně ve zbraní, máme pár lékárníček u sebe. Fakt super.
Máme aspoň nějaký vrhaň, no vrhací věci nemáme. Hele, kuč. Kuč. Takže by tady byly někde šípy. Máme jeden jediný šíp. Super. Fakt super, to mám radost, jo. Já troška tady proskoumám. Baterku máme, hezky pěkně. Záchod nepotřebuju. Tady se už asi nedostaneme, mrknem do tady toho baráčku. Po chvilku, ještě se kouknu sem. Musím pamatovat na to, že mám jenom jeden, jedinej. Šíp. Tady se už nic nedá na nic? Nedá. Ty. Ale nějaký městečko. To já je nezbírám, bohužel já jsem jich moc nenašel, tím ještě tvé. Hezky pěkně. Nikdo je? Musíme to zdá. Dobrý, asi bychom měli jít, tady už nic není. Tak, mrkneme se do dalšího baráčku. Že tady to neumím přeložit, kdybyste někdo uměl tady to přeložit, prosím, napište do komentáře. Hezky. Vidím, že pár diváků by mohlo umět rusky. Ty kráso. Slušný. Cíle, to jsou všude babi, tyhle, to se mně líbí. To se mně líbí. Běšenec nic. Ježišmarja, já jsem si prorazil něco. Dobrý, necháme toho, neústa mrtvým, mrtvým, ty krásu, co se tady stalo? Růžová, super, to se mi šiknu, no šiknu ani ne, vlastně, kompro růžová k ní nepotřebuju. Tady jim zapálíme, oh shit, co se tak lípe. Všude Ježíš, tak tady prostě tu ženskou ukřižovali. Pro lásku boží, no, ji ukřižovali, doslova. Tak. Mrkneme se dál. Wow! Asi... Oho! Bady, tohle území patří bratrstvu pobřeží. Strať se nebo zaplatí životem jako ostatní. Smrt vetřelců. Já bych rád. Ale já prostě nemám šanci jak. Myslím, že to projdu tady to? Že se tak nějak nepropadnu. Propadnu. Her, nice. Mohli to třeba přeskočit, já nevím. Vy se mrtě hodně rozběh. Oou! Oh! Arťome, pojď, bojuj. Do prdele. On je zase tady. To musí vylíst. Jaj, takže se sem asi nemáme dostat. Dobrý, nemáme se tam dostat, protože když bych tam byl. A pokud jo, tak jsem prostě jenom kokos. Dobrý, takže sem nepůjdeme. Že tam bude určitě hodně lootu. A my nemáme ty. A máme. Jo, to asi nám nepůjde jít. Nevím, co mi to říká, ale mám jít doprava. Nebo tudy má, do prdele. What the fuck? Co se to tam děje? To je vlk. Jsem to malinko hryzlo, pardon. No jo, já střelil jsem na ní ze zadu, takže nevím, jak jsem jako mohl střelit do krku, ale dobrý, dobrý. To nebudeme asi řešit. Tak, tady si zapálíme. Tady si přeběhneme po tomto. O, hezký.
Že mi vidím houbičku tamhle nějakou. Čups. Tam se už nikam nedostaneme, tak to probádáme tady má. No, to nic není dobrý. Protože já nejsem bandita, děcka. A tady nějaký ukryt. To tam bude hat, ne, vole, dobrý. Už jsem se troška bál. Králíka se neupečeme, jak to tak vypadá. Tady dole asi nic. Kurva, no tak teď jsem se bugnul. Dobrý, jak to tady prozkoumáme, jestli tady náhodou něco není. Ale vypadá to, že asi ne, že to tady je čistý, jak lilie. Tady nahoře tak nic. Oh shit. Je houba, houbu seru. Proč běhám tak strašně rychle, já jsem nějaký... Jo dobrý, už jsem rozbušil srdce z toho, jak tady pobíhá. Jdeme klid, vole. Podíváme sem. Nic. Hele, filtr. Kde se dá zapnout lampička? Nedá, nemá elektriku. Ty vole, what? To je strašně hustý tohle. To je strašně hustý. To je prostě takový ten komunismus, víte co? Takový ten idealismus, bych řekl. Tak jsou všichni strašně vzorný a úborech a prostě poslušní a všichni mají ke všemu nadšení a chuť. Prostě takový, prostě komunismus. Co se nedostaneme? To si pořád, že by to se ještě krok pustíme na sobě své zařízení. On jediný krok a je po tobě, Zapomeň. Co tady to nabíjí, ty vole? To je, vole. A to, cože, počkej, to je něco jiného? Ne, to je to samý. Ale já chci tu svoji, ajč. Ty sráči. Bič, úplně střílí. No, mě střílí nějaký vybuchující. Ty vole, what? To je super. Že je to strašně tichý. Musím být zákeřní. No tak, kartěme. Idiot.
Kde jste, švojínci? Jo. Amo, to je postřech jak blázen, ty vole. Kapa. Hej, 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 máš nějaký kolimátor na tom. Kde to je to zbraň? Aha, teď má nějakou tu, nějakou speciální. Speciální střelivo, to je nějaký intruder. Ty kráso. Já nevím, proč mi to furt píše tam toto, že mám, aha. Aha, aha, moment. Aha, takhle se to dělá. Co se zdáváte, šulinci? Opravdu se zdávají. Ještě tady někdo? Tady je někdo. Tady se taky vzdáváš, tak taky plácneme. Tak. Hezky pěkně. To asi moc nenajdeme, jak je známo. Koukneme se do autobusíku. Tady mi něco čistě teoreticky mohlo být, ale to vypadá, že nic není. Super, tady asi hluboká voda, jak jinak. A mám už se asi dostat úplně, nemáme. A tady máme mě... Moment. Že Alšabát přežil, tak alespoň se tam místní lepro, pokud se to najít, nebo upozorní, bez upozorní místních, vypadá to, že se své území chrání. A to prcám. Takže. Tady někde bych měl najít Aljošu. Kde by tak mohli... Kde by tak mohli skrývat Aljošku? A ona tam dají ty zudy. Dobře. Půjdeme tudy. Ha, počkat, tudy jsem jako by přišel. Hele, tady je... Tady je něco s... se spratkou. Asi kdo tam vleze, tak umře. Když mi někdo vykrade moje dobroty, zemře. Tady jsem musel bejt. To nebyl, jo. Tak. Jaký divný. Co? Jak to, že tady jsem nebyl? Učitel, jsou to dva měsíce, nikdo pro děti nepřišel. Pichin a Tucha se nevrátí. Dělníci z přehrady říkali, že je svezou do města, ale... Hele. Oh, bitch! Anakonda, vole. Ty vole, ty celý z toho, vole. Aha, to mu nechali, jo. To mi byl had, já to nechci, to byl had. Aaaa, pomoc! Jsou hadi dětská, já nechci hady. Bože, zasraný hadi. Proč se musí dávat, vole? To se ten had plazil. To s tím do prdele. Když mi utkne ten zasraný had, tak si to zeseru, vole. Protože ty hady jsou plachý, vole. Jste plachý! Považte mě uštknout, jste přece plachý. Jste plachý, jste plachý, jste plachý. Slyším ho, slyším ho, slyším hada!
jste plachý, jste plachý. Jste plachý, jste plachý. Co to kurva? Jste plachý, jste všichni plachý. Jste plachý. Co to kurva je? Co to je zas... Ty vole, jestli tady budu někde hadí. Takovýhle. Jestli mě to bude pronásledovat. Jestli bude nějaký dungeon, vole, kde budou takovýhle haďáci, vole. Tak vám řeknu rovnou, že tady tu hru nehraju, vole. Vole, co to je? Super, nic novýho pod sluncem. Fuj, ten byl ale pěkně nechutnej, vole. Sračka zasraná. Fuj, ten byl fakt macatej, ty vole. Fuj, fuj, fuj. Pryč, jdeme odsaď, vole. Ten nechce vejít ani sekundu. Takže se potkám toho debilního hada cestou, vole. Dobrý, jdeme pryč, fuj. Nechci filtr, já se chci sundat. No, to se můžu zjít, plechovka se vždycky hodí. Dobrá, jako najít Aliochu. Tak to zase do blbě. Počkat? Počkat? Tady jsme taky nebyli. Aha! Aha, už to rozumím. Dobrá tedy, dobrá. Půjdeme tudy má. A tady už, co to? A tady už nic moc nebylo. Ale jdi s tím dořítí. Proto mám ten úkol. Třeba to bude v té věži někde, já jsem se ho třeba nevšiml. Ale Aliošáka. No, každopádně tam ta holka v tom tom, ta... Jojo! To by tam bylo určitě zase hadí, ale ty s tím dořití. Je, to jsou možná chvěrcující, nejde to plaší, plaší hadáky. Dobrý. Takže jsme tady našli zase hovno, vole. Co to? Co to? Co to? Co to? Já to viděl. Hezký. Ohohohohoho. To má dokonce nějaký nabíječ. No ale ten Night Vision by tam být jako nemusel. A já nemám baťužek, abych si to vyměnil. To je jedno. Vezmeme to. Má to nějakou nabíječku. Aha, oh. Oh. Tak, hezky pěkně, dobrý, já to můžeme jít odsaď tedy tím pádem. Jajajaj, Aliošo. Tak. Kde ty tak můžeš být? To mě vysvětlilo. Tady jsem, já nebyl ještě nahoře. No já jsem... Pec. Artěme, Aliošo, ozvěte se, kašle, snažili jsme se vás kontaktovat, co se stalo, Artěme, prosím, no tak, přepínám. Má starost, no ano. Jo? Ty vole. Tyve, co to je, vole, zase vlci, jo. Ty vole. Pěkný méďacet. Pěkný méďacet. To musím říct. Hele, děcko. To jsem si nevšiml toho pána. Ale když bude dělat fast koupy. Ty vole, ale já mám, mě chodu připadá. Jo. Já strašně velkou gamu. A jako by byl levý obrázek, co to viditelný. No tak to mám někde tady, jako ještě... Co?
Hej, tak teďkon, já nevím, jak se to zobrazuje vám, jestli se vám to upravilo taky, ale teď to vypadá naprosto úžasně ta hra. Teď to vypadá naprosto úžasně. Teď to má úplně tu správnou atmosféru, ty věžá blbec jsem se tady nastavil dřív. A teď má smysl i tady ten debilní Night Vision. Hele, když si dám Night Vision a dám na to Night Vision, dobrý. Tyhle, tady to je tak super, atmosféra. Vidím houbičku. Vidím houbičku, jinak mě, protože vás nepotká ten had, ten už to už bych fakt nechtěl, ale... Do píče jsou za mnou. Do psí prdele. Pojď, Artěme, nahoru. Vidí, tady je jakýsi safe house. Tyhle, ta hra je úplně krásně. Já nevím, proč jsem měl tak velkou gamu. Nevím, co se to sakra děje. Doufám, že to teďkom pro vás nebude nějaký moc tmavý, nebo tak něco. O! Oh! Pryč. Tohle tady někdo stahoval. Kůže. Huh. Super, ale co to bylo tady toto zbraně? Nic dobrý, můžeme to... Tady se nepoužívají jedný zbraně než tyto. Jak tak na to koukám. A myslím, že když dostali do ruky moje zbraně, tak je to muselo položit, vole, co... Úplně, co to je za techniku? Oni to určitě berou jako nějaký kacířství zase, nebo něco takový. Tady jsem byl. Hele, mají tady nějaký ten pro vás. Já nevím, jestli chci úplně tam za tu stranu, ale tak co. Když oni tady mají takový systém, já si myslím, že tam moc nahoře taky, vidíte? Tady ten, pro vás. Musí dávat na toho medu teda bacho, jo. To jsou nepřátelé. Si jo. Dobrý, tak teď naprosto nikoho nevidím, ale já jsem šel hledat, tak jsme se právě tak nějak myhli. Co to bylo? No ne, molotov. Další molotov. Ty, ono to na mou duši. Ono to přibylo k tomu. Hej, ale to byl nějaký jako normální člověk, ten jako nevypadal jako ten. Jako nějaký blázen. Kolik mi to dá nábojů? Oh, to je hodně nábojů. To se zase vezmu v bambitku, když on to je zase tichý a je to takový víc kůlovější. A hromada molotovů, yeah. To je, jak dlouho tady asi žiju? Nápad s voskem moc nevyšel. Směs v lahvi stuhne. Ale je pravda, že to hoří docela dobře. Budu muset postup ještě upravit. Dobře, že máme z doby před válkou tolik lahví, neměli bychom je tak neměli bychom je jak nahradit. Co se týče paliva, tenhle ořech rozlusknou již brzy, to vím určitě. Co kdybych do toho přidal trochu borové smoly? Směs by pak měla být lepkavá. Kvůli pryskyřici je to pak moc husté, nerozlévá se to a ani moc dobře nehoří. Co kdybych to vydestiloval, jak mi to ukazoval učitel? Terpentín by měl fungovat stejně jako benzín. Kurva, to bolí. To jsem celý já. Že jsem musel stát zrovna ve chvíli, když praskla nádrž. Mám popálený obličej. Po obočí ani památky. Už to mám, vydestiloval jsem 2 litry a hoří to úžasně. Je to hotové, dokonalý recept. 2 díly mazutu, 5 dílů terpentínu, 1 díl vosku. Roztéká se to dobře a dokonale to lepí. Hoří to s vysokou teplotou a nedá se to uhasit. Ať si Roman zkusí neudělat ze mě teď instruktora. Mě mrzí, no. Mě třeba strašně mrzí, že zabijí mají takovýhle lidi, jo, protože ať ty lidi provedli jako spoustu věcí, tak prostě, já nevím, mohli dožít ještě třeba, nevím, nějakou dobu, už tak řeknu. Proto mě to je strašně líto, že zabijíme. Jo, tady už nic není, tady máme teda
zpátky trasu. Co to je? No to je super tohle, to se mi líbí. No větvička sem, větvička tam. Tak. Odpíchni se, Artěmko. Tady budu střílet ty skorvený vlky. A teďko už máme ten aspoň. Honem, honem! Artěmko! Ty jo, on to je docela účinná tady ta gana. Svědíme tady na potkání. Jo, počkej, aha. Pustí prdele. Artěme, střílej! Takový skurvený jumpscary, ale jděte do prdele. Do píči! Ne! Děláš si se mě prdel? Já ho nemůžu trefit ani za hovno. Já ho nemůžu trefit. A už je najdou pryč, ale tak já tomu zase nerozumím. Já jsem byl v takovém stresu, že jsem fakt ani zahodl nebo trefit, ty vole. Tve, Artěme, jsi strašně neohrabaný člověk, musím říct. A zase ty krásné hvězdy, jo. Ty jsem se tak, že to je tady to. Her nice, odkud to vrčí, to někde nade mnou, ne? Tyhle jsem tady... To je jak dinosaur. Bože, tady to je něho nějaká nora. Slyšel jsem hada? Píči, slyším hada. Vidím ho. Jo. Sharpshooter úplně, ty vole. Já jsem si to byl had. Tak koukej, druhý, říkal jsem ti, že není sám. Fajn, tak přežeš pro vás a odveď ho do tábora spolu s tím prvním. Hej, počkej, moment, vy pionýři, už jednoho máte a tohle je náš úlovek. Chytil ho na našem písečku. Cítě moje, tak mi polib. Proč jste tady stavili pas na našem území? Kromě toho už máte vetřelců v batoh. Já jsem pro ten batoh skočil a ty jsi podělal strachy. Já že se podělal strachy, vy jste piráti a tak máte víc člunů a tenhle navíc bude čelit lesnímu soudu. Vy jste všichni zbavilci, je to vetřelec, nepřítel. Jsi bandita nebo co? Co říkal učitel? Říkal, že musíme být jiní, zapomněl jsi snad? Nezačíná ti trochu strašit ze věží? Učitel říkal, že se musíme v prvé řadě bránit. Všechno ostatní nasledlo až pak zapomněl si, co tady chtěli ve střelci udělat. Ty krásu, ty mu docela dali. Ty vole, on je... Teď se jdu uhasit. Ty vole, oni chudáci všichni lehli, ty vole. No, tak...
To jen taky nezávěděl. Já jsem myslel, že po mě skáče had, ty vole, proto jsem se tak strašně lek. O! Dobrý. To já si končí ho lekám, jak mám tu malou gamu, tak nevidím ani hovno. Já jako hlavně vůbec nevím. Nice. Nevím, kam mám jít. Ale to leze, jo. Tak jo. To je doprdele s těma hadama, nejsi to vůbec normál. Nejste normální s těma hadama, vole. Já jsem hodnej. Takže, utekl si, ty šmejde. Všel musí být opravdu dobrý, aby unikl pánové lesa. To znamená, že jsi nebezpečný. Sakra, zbyl jsem jí batoh. Byl jsem chamtivý, byl jsem chamtivý. Jestli já musím pomoct, vole. Tak mě zastřel nebo táhni, musím se připravit na poslední zkoušku. Řeknu učiteli, že... Takže jsem bránil naši nousu, protože jsem nešikanoval, jsem holky učiteli. Holky učiteli, jsem tady, ach. No, nechci zabít, tak chci vzít a pomoct mu. Do prdele, proč tady není takováhle možnost? Já bych jim rád pomohl. Čekat? Znamená to, že... Jo, že máme dvě gleny. Ale tak jako myslíte, že mě třeba vezmu? Jakože OK. He can look silently, and we were distracted. Another intruder got caught in the trap, and Eugene... Eat this one! The drifter is back! The drifter's done! Dobře, půjde to po dobrým. Tak to půjde po zlým. Tu oni mají taky gunu. Tak jo, takže žádný potichu. Vy střílej, chlapci. Do piče! Si nevšim, že se vzdává. Co to je? Tak to vyměníme. Bum. Musím někoho vidět. A tamhle! Psí prdelek, co tady zase mění, vole. Jebat tady ty zbraně debilní. Co to je? Kde se to... Kde se to rozdělává? Mám rukovnici? Co to kurva? Hele, já už tady tomu nerozumím. Tady té hře. Přetřeba mi problém. Smečky hlídačů jsou v postnukleárních pustinách početné. Často vysílají průzkumníky. Pokud víš osamoceného hlídače, jsem to nestih. Většinou to znamená, že jich je poblíž více. Zajímavé. A i to jsou lidičky. Asi to ukončíme. V příštím videu se podíváme dál. Děkuji za sledování, doufám, že vás tento díl bavil, mějte se fajn a zatím čau.